z hlediska majitele není nic lepšího, než když vidí, jak jeho kolegové, spolupracovníci dokážou dát perfektní profesionální servis, zodpovědět všechny otázky obchodního partnera a hlavně dát mu přidanou hodnotu tak, že nejde jenom o ten produkt samotný, ale provést ho třeba celým nákupním, prodejním procesem, poprodejním servisem. To všechno já dneska mám ve svých kolezích, ať už to Martin, Rosťa, Lucka nebo Ondra, tak to jsou v podstatě profesionálové, kteří mají obrovský přesah a který se perfektně orientují v dané problematice v koloběžkách.